Ahoj, já vás zdravím tady, Pedro, a vítám vás u 159. dílu Let's Play ze hry Minecraft. A v první řadě bych vám chtěl tak trošku, tak trošku poděkovat za ohlasy k minulému dílu. Bylo tam neuvěřitelný počet palců, bylo tam tuším přes 6000 palců. A já jsem si hlavně hodně pročítal ty komentáře a ty komentáře byly takový trošku rozporuplný a vztahovali se právě k tomu rozhodnutí, jakože to tady celý přestavět a hrozně moc lidí jako by tam s ním souhlasilo, že ano, že to uděláme, že, že to je, nebo že to mám udělat, že to je dobrý nápad, že už to chce a tohle. A zase spousta lidí tam jakoby, a nechci říct, že to byl blbý názor, naopak, právě proto se nad tím chci tady pozastavit dneska, a spousta lidí tam psalo, že to je jakoby kus historie, to, co jsme tady postavili a tohle a tamto. A že prostě bych to bourat neměl, že bych radši měl začít někde jinde. E, já jsem nad tím dost přemýšlel. A teď bych vám chtěl říct jakoby... E, takhle, já bych dneska v tomhletom díle mm, chtěl projít to, co bych jako tak chtěl zbourat, co bych tady chtěl nechat, možná tak jako nad tím budu zauvažovávat, ono to nejde ještě spát tady. Možná bych na tom zauvažoval až jakoby v průběhu vlastně tohohle dílu, nemám to ještě teď nějak dopředu rozmyšlený. Ale rozhodně dneska neočekávejte nic extra důležitýho, dneska si budeme v podstatě jenom povídat, bude to hodně ukecaný díl, hodně pohodový díl, hodně takový chill out díl, jak bych řekl, hodně prostě na klid, takže si fakt jako by dejte nohy nahoru, vemte si něco k pití, budeme si hodně povídat a hlavně budu moc rád uh, po tomhle dílu za váš feedback, opravdu si ty komentáře budu u tohohle dílu speciálně hodně číst, hodně, hodně intenzivně, a budu rád, když mi tam někdo napíše, nebo když mi napíšete nějaký vyjádření ještě jednou k tomu rozhodnutí, jo. V první řadě, základní línie, teda tady ta vodící, ta je jako jasná, tu si myslím, že nemusíme nějak jako zmiňovat, to tady prostě bude. Výtah šel pryč, to je, to je taky jasný, Bazen, tady zůstane, ten zatím ničemu nepřekáží, byť to nevnímám jako nějakou mega důležitou stavbu, když to vezmu tady, tak ten strom a ty, ty les, teda ten strom, ty stromy a ten les, jako takový, tam na 100% zůstane. Jo, to není zase nic, co by něčemu překáželo. Takže tak. E, tady máme tu cestu, to je jasný. Tady, když se jdeme dolů. Kravín. Kravín je to. To je otázka o, ohledně kravína. Jo, já jako. Chápu, že ten kravín se spoustě lidí líbí. Já pravděpodobně ho tady jako zachovám. Pravděpodobně ho zachovám, protože tady mi k ničemu nepřekáží. Já vlastně jenom udělám to, že tady ty krávy jako dám z druhé strany, nebo pravděpodobně tu zásobárnu těch krav dám z druhé strany, tady to vlastně jako zahradím a bude k tomu kravínu přístup tady odsud vlastně z jakoby cesty tady sem. Což souvisí s tím, že tady to bude pryč, tady ten uh, rychlový tak bude určitě pryč, ten tady prostě nebude. A co rozhodně chci zachovat a co rozhodně tady musí zůstat, je jako takový odrazový můstek. Já bych se chtěla vyspat, mě hrozně vadí ten déšť. Já věřím, on vlastně není slyšet, že jo? Music, weather 0, no. On není slyšet, to nevadí. Uh, tak tady zůstane tady ta věž, ta farma. Uh, jenom přemýšlím buď, že ji snížím, nebo že z ní udělám nějakou rozhlednu, a jakoby to předělám, ale tady ten sloup, ta dominanta tady určitě zůstane. Nebo uděláme nějakou střechu, to ještě uvidím, to promyslím. Každopádně to tady zůstane. Co se týče všeho ostatního tady vevnitř, tak až na uh, přechod. Ono je problém s kraví farmou, je ten, když takhle ještě tady jsme. Že ona je vázaná na tohleto, jo. A já si úplně nejsem jistý. Jediný, co vím na 100%, úplně na 100%, že tady chci zachovat, je tady ta jakoby farma. Ta je old school, ta je pro mě taková jako uh, nostalgická a tu si myslím, že jich mělo zachovat. Co se týče téhle farmy, tu určitě chci dát třeba pryč. Co se týče uh, tady toho, tady toho automatického systému, který skoro vůbec už není automatický, nebo mám rozhozený nějaký okruh. A myslím si, že bych to dokázal vymyslet to samý tady. To je takový splácaný a nelíbí se mi to tady. Nelíbí se mi ta místnost, prostě tady to není hezký a já to nechci. Takže zůstane určitě sklad, do toho uděláme nějaký přístup, což znamená, že tady většina té místnosti třeba zůstane. Jo, což, což může trošku napovídat i v tom, že bych možná dokázal nějak zakomponovat, že tady zůstane i ten kravín a že prostě to tady třeba jenom nějak přepažím. Jo, tady to nějak zaházím, to je třeba taková jako představa, kterou jsem, kterou jsem si vymyslel teď, že to tady jenom bude přepažený, tady to bude nějak, tady to nějak vyplníme, ještě musím vymyslet nebo mi poradíte, co by třeba tady mohlo být. Co rozhodně zůstane zachovaný, je přístup do síně slávy nebo síně poděkování, to na 100% a stejně tak i tady ten přístup. Pravděpodobně i díky tomu, že je ložnice naproti, tak zůstane na ložnice tady naproti. Co naopak třeba pravděpodobně dám asi pryč, je tady ta farma na ty slepice, protože už těch toho mám fakt hodně a docela mi tady vadí. A přece jenom ona je tam fakt raketa těch slep, no, když zase taková ne. A tady to vlastně jsem skoro nikdy nepoužil, takže to jsou jakoby dvě takové skoro zbytečné věci, což znamená celý tady ten tunel bych teoreticky mohl zakrátit. Případně bych potom ho tady mohl využít proto, že třeba tady uděláme nějakou tu, uh, nějakou tu, uh, nějaký ten vles do toho uh, mauzolea, jo, ale chci tím jakoby jenom i poukázat teďkon tady, že ty změny nebudu plánovat tak veliký, jo, že co mi třeba, co mi leží v krku a v žaludku je tady to a tady to a tady to a prostě obecně tady ta část. Tady ta část mi prostě nepřijde hezká. Mně nevadí tady ty dveře, nevadí mi tady, toto bychom nějak upravili. Třeba, že bychom tohleto vymysleli lepší umístění pro beacon, že bychom ho dali někam líp a dali bychom ty dveře i tady, aby to prostě bylo hezký, aby to bylo symetrický, aby ty dveře byly z jedné strany a z druhé strany, aby se to nějak rozcházelo. Možná, že bychom ten kravín poupravili, aby byl třeba jenom tady, jako takový, jako nevím co, proč a jak, ale možná, že by to šlo, nebo že bychom to jenom prosklili, ono by to propadalo dolů, rovnou bychom to napojili. Jo, víte, jak to myslím, rovnou bychom tady prosklili, udělali bychom díru až dolů a napojili bychom to do okruhu, že vlastně ty krávy by rovnou taky spadly a že by tady jenom propadávaly, že by to bylo taky zajímavý, nějak to automaticky spouštět, dá se s ním udělat spousta věcí. Jo, jenom bych tak chtěl nadhodit, jakoby, jak to chci udělat. Nelíbí se mi prostě tady ta hlavní místnost, to musíme každopádně předělat. Jo, potom nějak tady bychom to napojili nějakýma tunílkama asi sem, Pravděpodobně, jo, pravděpodobně tady bychom třeba nějak to rozutekli, to ještě bych domyslel, no, to ještě budu muset domyslet. Tady to uvidíme, jestli zachováme, protože většina z toho pravděpodobně půjde pryč, jo. Ale co třeba se ještě nabízí jako problém, a co bude trošku problém, je jak vyplnit tady ten prostor. Ono to bude obecně o tom, jakoby, aby to bylo normálně vyplněné, aby to normálně vypadalo a já s tím od vás budu potřebovat tak trochu pomoct, jo. Protože co je jistý, je, že chci zachovat tohle, že chci zachovat vchod jakoby do, do skladu a že chci zachovat tu farmu tady. Jo, teoreticky tu farmu můžeme předělat tak, že třeba bude úplně automatická, nebo že když to teda sklidím, že jsem jako nem no, budu se muset chodit to vysázet, jako no to... No, budu potřebovat vaše komentáře, vaše návrhy, no, ohledně toho, protože to nebude jednoduchá přestavba a prostě mě jde hlavně o to, aby to bylo jako nějak symetrický. Možná bychom mohli udělat vchod tady, což by taky nevypadalo špatně nějak tady udělat schody jako tady dolů a jako by tady scházet takhle dolů, jo? že by tady ty schody vedly takhle sem, to by taky nevypadalo špatně tady, někam sem a vlastně tady by potom šli jakoby okolo, takhle, jo, že by jsme jakoby sešli, my bychom vlastně přišli tamhle odsaď tady a šli bychom tady okolo a se byli bychom dolů, nevím, jak by to vypadalo hezky nebo blbě, je to taky varianta, že bychom tady ty dvoje dveře dali pryč, možná bychom tady mohli udělat nějaký vchod, nějak to rozdělit. Každopádně to je to, co se týče toho nového projektu, tady toho, tak ten samozřejmě zůstane zachovaný. Tady nadále plánuju udělat nějakou souhrnou plochu pro farmy, jako takový, pro nějaký novodobější trošku farmy. já se půjdu vyspat, už nám tady neprší. A to určitě jako zůstane. Tam bude důležitý teďkon, podle mě si to nějak rozvrhnout, nějak si to jako propojit, udělat si tam nějaký cesty, jak a kudy chci to výjít, kudy chci jako jít, kudy to tam chci přivíst, ne tak tady, jak to tady chci mít rozvržený, co tady chci jako zachovat a ne. Nebude to přece jenom promyšlení na to, že teď to tady zbourám a pak uvidím, jak to bude. Tohle to musí mít fakt jako promyšlený dobře. A takže tak, co víme, že prostě máme vodící liny, že tady budou schody nahoru, to vím, to je stoprocentní, to je 100%. jo, to, to víme. Když se posuneme dál tady, tak tady to v podstatě není důvod, aby tady něco z toho nebylo zachovaný. Možná jenom zrušíme třeba tady tu cestu, uděláme ten přístup dolů jakoby jiný, možná, že ji necháme zachovanou, že prostě ten přístup bude sem, to jakoby asi není nic proti ničemu tady ta cesta. Jo, stejně tak to ostatní, stejně tak tady cesta k mazlíkovi, nevidím důvod, proč by mazlík jako neměl zůstat zachovaný. Mimochodem je nakrmený krásně, já jsem ho tady krmil poctivě, takže je nakrmený a smívá se, je happy. A nevidím důvod, proč bych měl třeba ničit mazlíka nebo něco takového. když se ještě mrknu na druhou stranu, tak pravděpodobně teda, pokud vy nevymyslíte do komentářů něco, co by jako za to stálo, tak bych asi odstranil tady tu odbočku celou, protože tam to chci teda zaházet. A celou tady tu odbočku, celý tohle, tady bych to vlastně jenom zarovnal, tu cestu. Protože to samozřejmě chci nechat. Co určitě uděláme, je, že zbouráme horní patro teda. Ale že si myslím, že železa máme dost, já se s vámi mrknu. A necháme to jenom na tom spodním patře, jo, tady máme spoustu, spoustu železa. A to horní patro odstraníme, jo, to prostě tady nebude, nechci to tady mít, aby to tady hyzdilo to okolí. Toho mostu je mi trošku líto, ten bych si tady možná nechal. Minimálně ten mostík jako, aspoň na nějakou tu jakoby... Na, na to, aby když bych někam chodil, ale vlastně, jo, to bych mohl, to bych tady mohl takhle udělat v odbočku jenom na most, a tady to nechat vlastně, tady to jakoby zházet, tady tu cestu dát pryč. A ten mostík nechat tady. A bylo by dobrý, kdybyste tady třeba vymysleli nějaký nový projekt, případně já ten most jakoby tady jako nějak zaseknu a nějak to tady rozprostřu do prostoru nějakýma sendama nebo něčím takovým, aby to jako nebylo úplně vidět, že to tady končí, aby tady, nebo to tady obklopím jakoby tím pískem, aby jako tady končila, aby tady byl nějaký přístup, protože ten most třeba je takový jako relativně památečný a tak, to si myslím, že by nebylo špatný zachovat, ale tady ta cesta, pokud tady nevymyslíte něco fakt jako příhodného, teď nám tam byl další golem, tak jako nevím úplně co s ní, ale ten mostík 100% třeba necháme. Jo, ale tady tu cestu, tady tu vrubočku bych chtěl odstranit a určitě bych chtěl odstranit ale to horní patro. To jsou věci, které jsem v podstatě skoro rozhodnutý, na kterými nemusíte nějak jako reagovat, jo. Co je třeba dobrý, vymyslet tam něco, jestli by tam něco nebylo a tak. a Tady ty schody pravděpodobně půjdou pryč. Ten průhled aspoň tady bude vypadat trošku hezčí zase. Jo, a zase, když se to tady potom posuná, když to bude tady vchod, tady vchod, tady bude průhled, můžeme to nějak nadizajnovat, bude to zase vypadat jako mnohem hezčí. E, do Nedru vůbec hrávat nebudem, Nedr je super, Nedr je hodně v pohodě. A to samý tady, tady jakoby není důvod, proč jakoby, proč jakoby tady něco měnit, tady je to rozvržený hezky, tady to je symetrický, tady to je pěkný, tady nemám důvod, proč jako něco měnit, to samý, to samý v té vesničce jakoby, jo, takže... E, that's all, to je všechno, tady tu farmu zničíme, to je, to je jasný, to postavíme tam, jakoby tady ta farma tady nebude a tu postavíme jakoby v té nový, nový, ploše pro ty farmy, takže to je ono, to jsou moje plány, hele, tady máme nějaký villagera a proč se mi tady nehlásíš jako to, jako proč mi nehlásíš, co seš, butcher a ty seš prostě a jednoduše villager, jo, jenom proč mi nehlásí? Kdyby mi měl jestli ten bude weapon, nebo weaponary, nebo weapon man, nebo nevím, jak to říct. Prostě to bude kovář, ten, co dělá zbraně. No, takže tak, to jste tak jako ve zkratce slyšeli, co a jak. Doufám, že jsem vás tím moc jako nenudil, vím, že jako 12 minut tady kecat o ničem. Jsem si skoro jistý, že tady bude spousta jakoby hejtů že prostě jsem neudělal za celý díl nic, ale ono je to prostě někdy potřeba a je to i někdy příjemný a dneska to prostě bylo v plánu a přece jenom je to důležitý rozhodnutí a než se do něj pustím, tak bych to chtěl s váma jakožto lidma, který tady spousta z vás byli se mnou a který mi pomáhali a který třeba to sledují už dlouho, tak si myslím, že máte tak trošku právo zasáhnout do toho dění a nechci to udělat nebo nechci to prostě udělat jenom stylem tím, že je to můj svět a já si s ním můžu dělat, co chci. Já to beru, že je to náš svět a jakoby v podstatě ho tvoříme společně. Byť jakoby samozřejmě největší práci 100% na něm jakoby odřu já. A vystavil jsem ho jakoby já, ale prostě beru to jako náš YouTubeový svět a vy máte taky právo prostě si říct, hele tohle to je dobrý, tohle to je špatný. Byť mám jakoby takový absolutní jakoby právo a ve to já, jo. Což znamená, že nemůže mi z vás nikdo říct, tohle to udělej a tak. Takže, takže tak to jsem chtěl jenom tak jako zmínit, co se týče vedlejšího projektu, tak ten samozřejmě zůstává. Jediný, co potřebuji prostě změnit a jediný, co je nutný podle mě změnit, je ta hlavní base, ten ta hlavní místnost. Ta, prostě nechci, nechci, říkat, že udělám úplně megarazantní změny, jak jste viděli, spoustu toho chci zachovat, ale prostě to chci jakoby uhladit a to se neobejde bez nějaký větší prostě přestavby. To prostě musí být tak, že... prostě, <coughs> pardon... <coughs> prostě to zbourám, značnou část, nechám tam jenom nějaký dominanty a pak to nějak inteligentně napojím a prostě ten zbytek uh, budeme dělat jakoby jinde, ale vadí mi, jak se tam pohybuje, jak je to chaotický, jak je to rozpojovaný, jak je to zapojovaný, napojovaný různě a nemám z toho dobrý pocit, ty schody tady, tamhle useklej ten průhled, uh, tamhle to je různě, tak jako ty schody taky nebyly vyrovnaný a prostě Uh, tamhle to pravděpodobně půjde pryč, ono to stejně nějak extra nefunguje, to se mi tam ani nebude líbit. Uvidím ještě, jestli tam nechám, ale asi to určitě půjde pryč. A dneska teda, aby jsme aspoň něco postavili možná, <coughs> nebo ne, nebudem, nebudem to stavit, nebudem to stavit. Nebudem to stavit. Uh, já si půjdu, každopádně, půjdeme do Ender Farmy, hele, půjdeme do Ender Farmy, já tady mám rozbitý nějaký nástroje. Tady mám efficiency, efficiency rozbité. Já mám u sebe sekirku rozbitou. Tady nemám nic. Lopatky tady mám v pohodě. Mám tady nějaký meče, jsou taky v pohodě. To nepotřebuju luky. Taky. Nějaký brnění tady taky. A co mám na sobě? Nemám nic. To nevadí. Jdeme do nedru. Jo, tady to určitě zůstane zachovaný, takže... Myslím si, že jako by to musí být schůdný a spousta lidí říká, že to je jako nostalgie, nebo někdo tam dokonce psal, což mi jako hodně naštvalo, že jako už nevím, co dělat v tom, v let's To je naopak právě. To je naopak. Uh, Tohle to je jakoby projekt, který je pro mě důležitý a který není nějaký vycucaný z prstu, ale který už si říkám dlouho a spousta lidí už mi často psalo, že prostě ta místnost nevypadá dobře, že to prostě není dobrý. A já jsem to spoustakrát přecházel a teď si myslím, že nastal ten pravý čas tomu s tím něco udělat. A máte pravdu, je to jakoby kus historie, ale zase musíme pořád posouvat a nemůžeme prostě tady nechat starý rozestavený svět, a stavět někde jinde. Já chci prostě mít tady ten plácek, já si chci říct OK, prostě tady jsem začal a tady taky skončím, nechci se přesunout někam dál, nechci zakládat novou, novou, novou sérii a neříkám, že se tak někdy nestane, ale já to zatím nechci, zatím nemám ty ambice a nemám ten plán a chci prostě pokračovat tady v tom, ale nechci si dívat na to, co je tady pod tím kopcem, takže prostě myslím si, že i ten kravín třeba není taká dominanta, že by stálo za toho nějak zbourat a myslím si, že na konci, až se to celý tady dodělá, až to bude prostě hotový, takže si řeknete, jako jo, asi měl ten Pedro pravdu, nebo něco takového, nebo já doufám v to, že se to stane, jo, spousta prostě dělám věci, které se spoustě lidí nelíbí, ale to se nedá nic dělat, prostě sleduje mě strašně moc lidí, sledujete mě hrozně moc, je vás strašně moc a já prostě nemůžu vyhovět každému a musím prostě někdy udělat rozhodnutí, kterým prostě, který se prostě někomu nebude líbit, ale zasto to musíte brát tak, že dalším prostě tisícům lidí se líbit bude to rozhodnutí. Jo, nemůžete to brát jakoby v úzovkách sobecky, e, teď to nemyslím zle nějak, nemůžete to brát nějak jako sobecky, že počkej, mám, le mám to? Já nemám diamant, a podle já doufám, že je tam mám. E, musíte to brát tak, že prostě musíte to brát v širším jakoby úhlu pohledu, že prostě to není jenom o vás, byť vy jako jedinci jste ti důležití, vy jako jedince tvoříte tu komunitu, takže nechci to brát tak jako, že to není důležité, váš názor je právě důležitý, ale prostě musím se nějak rozhodovat hlavně podle sebe a taky podle drtivé většiny z vás, jak by, jo. Takže, takže tak, já si myslím, že to nemá cenu okecát. Já hodně často říkám, že ti dospělejší, ty starší z vás to pochopí, ale já bych chtěl říct teď, že ty rozumnější z vás to určitě chápou, jak to myslím a já musím vlastně pustit to, já nemám to... Nemám zapnutou obtížnost. Hele, jak se tam objevil nahoře, Parchan. Uh, takže ti rozumnější, tím myslím i mladší, i starší, že věřím tomu, že to prostě nějak pochopíte a že, že chápete to, jak to myslím. Tak, ale podle mě tady už se mi vyplatí. Udělám, mám, kde mám kraf, kde mám tady to? Jo, tady mám krafták. Mám tady nějaký dřevo, prosím, že tady mám dřevo. Ty, já tady nemám dřevo. Nedělejte si srandu. <kly> já tady nemám dřevo. Hmm. Puh. No já si poradím no Si nějak jako poradím, ale nebude se mi to líbit Nebude se mi to líbit No první si opravíme trošku sekirku tady Když ty by teda slušelo úplně jako že Tři, no on jsi jenom tři prostě, to je hustý To je hustý, já potřebu dřevo ale Já potřebu prostě dřevo Tak si tady vypůjčíme dřevo, doufám, prosím, že si, že si celý dřevo, že si celý dřevo Si, výborně ještě tady. Děkuji. Tak musíme to hold. Když to nejde po dobrým, tak to jde po zlím. Pedro si vždycky poradí, ale zpátky už se nevracím. Ale tak uděláme jednu sekirku. A určitě uděláme jeden krumpáč. Těma to budeme opravovat teď. Sekirka se stopro vyplatí. Takhle, proč to sní celý opravím? A stojí to jenom dva levly. Jo, takže mi to stálo tři diamanty, stejně jako předtím, by mě to stálo tři, ještě mi nebyla celá opravená. Prostě je to takhle výhodnější, já myslím, že to chápete. Tak. To samý tady, ale teď když bych tady dal tři diamanty, tak se mi ani neopraví, stojí to 16 levů. A když tam dám tohle, tak to stojí 15 levů. a opraví se celá a stála mě to taky tři. Takže to je moc hezký tohle, co to se mi líbí. Tak, tady na to třeba už se jako nevyplatí asi, no když bojo, taky se vyplatí. Ještě uděláme, co pa tady? Raz, dva. Ten se skoro vyplatí dva tady ještě. Když já asi nebudu opravovat tady ty, já si myslím, že to nemá asi úplně smysl. Hmm, nemá to smysl. Kluci, hele, vy umřete. Ježiš. Vy umřete tady. Už další, já už vás nechci tady další. Když oni vylejzají ven, ne, já už jsem se lek. Ale jak po mně jdou? Parchanti, hele. Ale jak po mně jdou? Čuňťové. A nebo jo, nebo já to opravím. Když už jsem tady, tak si to opravím všechno. Protože... Přeci jenom... Tyhle, jak jsou tamhle, pardálové. To hlavně mě nezabijte, kluci. A mě mě nezabijte. ale hustě, to jsem přesně čekal, že se stane. Čau kámo, tak. E, já to opravím, protože, počkej, ještě si udělám teda jeden krumpík asi, nebo ne. Nebo jo, jo, udělám si ještě jeden krumpík. Já už si vypnu obtížnost, ať mi tady nedělají bordel. Uděláme si ještě jeden krumpáč, opravíme to všechno. Uděláme si ještě jednu, jeden krumpáč, jednu lopatku. Mám dva, jo, mám dva, super. Dva ty bloky. <coughs> tak. Uděláme lopatu a uděláme ještě jeden krumpáč, to si minimálně opravíme ještě tohle. Tak lopato, pojď. 12 levlů, no to není tak málo teda. A ty budeš stát kolik, chlapče? Kolik budeš stát? Dva levly. Nice. Tak jo, většinu máme opravenou, to je super. Já teď udělám takový krátký cut, krátkej uh, střih. Uh, vlezu do síně poděkování. Poděkuju tam třem dalším z vás a pak to dneska už ukončíme, protože fakt ten díl dneska nechci dělat dlouhej, s jsem nedělal nic speciálního, chtěl jsem s váma prostě jenom o tom pokecat. Doufám, že se mi tam vyjádříte, doufám, že i přesto se vám tenhle ten díl líbil a že přesto mě podpoříte tím lajkem a budu vám za to moc vděčný a já už jdu do té síně poděkování, chodby poděkování. Fajn, jsem tady. Takže poslední člověk, který ho umístil tady na cedulky do těch jakoby nižších částek, protože jak jsem říkal už minule, tak tyhle ty lidi tady budu umístěvat i nadále, ale bohužel už to budu dělat tak, já tady teda zatím nechám takhle. To budu dělat tak, že už to budu dělat za kamerou. Takže uh, dalším člověkem, kterého tady umístím, je Jaromír B., který mi přispěl... 10 korun, děkuju moc kámo, díky moc. I když je to 10 korun v úvozovkách jenom, tak si hrozně to vážím, že se vůbec rozhodnu mě takhle podpořit a děkuju ti moc, si, si moc hodnej, děkuju. Tak, jak vidíte mám v ruce další zlatý bloky, zlatý bloky jsou takový jako nejobvyklejší tady, což jsem trošku nečekal. A dalším, kdo mi přispěl tedy je Krištof T, který mi přispěl 200 korun kámo, neuvěřitelný, hrozně moc děkuju. Strašně moc si toho vážím a díky ti moc ještě jednou. A posledním dnešním přispěvatelem, kterého tady uveřejním, je Tomáš S. Nebo Eš. Tomáš S., který mi přispěl neuvěřitelný 250 korun. Tome, hrozně moc díky. Taky hrozně moc si toho vážím. Děkuji ti moc za tuhle podporu a věřím, že ti ty peníze nebudou chybět. Nebo doufám, že ti nebudou chybět. A neboj se, já se budu snažit všechny ty peníze, které jsou tady, dát na něco, co při lepší mýmu natáčení, ať už je to vybavení, nebo i můj lepší psychický pocit. <laughs> Ty jsi řekl pěkně vychcadě teda, ne? Ale fakt se většinu snažím rád do vybavení, takže se nemusíte bát, že přispíváte na, já nevím, na to, abych šel do kina nebo něco takového. Byť se to taky prostě může stát, někdo mi to i psal, ať si za to vezmu paní Pedro na večeři nebo tak. Každopádně, Nejenom všem, co tady přispěli, ale i vám všem, co jste dokoukali až sem dneska. Hrozně moc děkuju, Jsem rád, že se vám, nebo doufám, že se vám dnešní díl líbil. Věřím, že tam napíšete nějaký komentáře, nějaký svoje názory. A už to nebudu prodlužovat. Mějte se fajn, děkuji moc. A u příštího 160. dílu bude safe a budu se těšit na vás. Mějte se hezky, ahoj.